chalupáři. Já bych řekla nenáročná venkovská idyla, humor, taková pohoda, pohoda. Pan režisér Filip, když jsem s ním mluvil, tak žertoval, že tenkrát přemýšlel, jestli to vůbec má točit, protože po těch věcích a těch velkých látkách uditelských, to pro něj bylo až takový, jako až moc jednoduchý. Jak jste k tomu přistupovala vy, když se vám ten scénář dostal do ruky? No, tak musím přiznat, že jsem, myslím, tak jako typem pana režiséra Filipa nebyla. Nejsem si jistá. Taky tenkrát vlastně to, když někdo, nějaký režisér obsadil jako někoho do své buď televizní inscenace nebo seriálu, tak vlastně vám to telefonicky zprostředkovala paní Dáša Dejlová. Ale co se týče chalupářů, tak já si myslím, že jsem byla typem Jiřího Sováka. Protože my jsme předtím v Československé televizi točili takovou televizní inscenaci, která se jmenovala Z matky budoucí matky, a pan Sovák byl mým úžasným roztržitým tatínkem, pan Bohušek Záhorský dědečkem, takže jsme byli vydařená taková parťácká rodina. Takže myslím si, že odtamtud asi tak jako fungovalo takové napojení. Překopám, že jste asi nemusela podstupovat nějaké výběrové řízení na tu roli, že to bylo přímo adresně, jste byla oslovená? Ano. Ano. Prostě paní Dejlová mi zavolala, že Vlastička Makovcová se myslím jmenovala, že ne, to bude moje role. Samozřejmě, že to byla jako dívenka do určité doby. Jako nepolíbená, taková naivní. Takže taková součást chalupářů. Jaký ty roli se vám nejlíp hraje, protože ta Vlastička byla naivka, jak jsme si říkali, Anče zase je takový rázný, Blažejová byla symetrika, jestli se to dá říct, máte nějaký typ rolí, které... Blažejová s symetrikami, to bych neřekla, ale já si myslím, že samozřejmě dominantní je skvěle napsaná role, která má perfektní jako živočichopis, má humor, za sebou zvláštní životní zkušenosti, jako to, tyhle ty tragikomické role se hrají úplně nejlíp, ale samozřejmě taky bonbon, perfektní komická role. A nebo potom teda ale krásná tragická. Z vaší filmografie a životopisu lze vyčíst, že v těchto letech jste byla velice vytížená, jak na divadle, v televizi, ta filmografie, ta je asi 20 titulů v těchto dvou letech. A tady to natáčení probíhalo částečně Příbrami, poměrně daleko od Prahy. Bylo to náročné třeba tam dojíždět, nebo jste tam bydleli nějaký čas, jak to bylo? Já nevím, jak pánové, ale já jsem tam nebydlela teda. Dojížděli jsme na každý natáčecí den. Pamatuju si, že jsem jezdila s panem Hlinomazem. A jednou přišel, sedl si do auta a řekl: nedomiloval jsem, nedomaloval jsem, musím se z toho vyspat. A spal jako celou tu dobu, než jsme dojeli do Višňové nebo Třešňové, jak se to tam jmenovalo? Ve filmu Višňová, v reálu Třešňová. No tak podívejte, pamatuju si obě. Ale to natáčení, to bylo tak příjemné, tak... Já jsem se dokonce na place setkávala s Ninuškou Popelíkovou, což byla kolegyně z Vinohradského divadla, kterou jsem měla nesmírně ráda. Takže nepamatuju si na nějaké třecí plochy. Nevím, jestli to je to otázkou napsanou, ale taky říká nějaký pan režisér, myslím, že pan Vodlíček, že obsadit do jednoho díla na jednou Menšíka a Sováka, že se rovná sebevraždě pro režiséra. A tady ty pánové oba dva těch chalupářích měli poměrně společný vtěch. Jaká tam byla chemie na place? Jaká byla atmosféra? Vy jste s panem Sovákem říkali, že jste... Ano. Já, co se týče jako kolegiálních vazeb, tak... ke mně byli tak přátelští, velkorysí. Já nemůžu nic jiného, než opravdu děkovat těm úchvatným duším. Protože fakt je, že ten seriál je neuvěřitelně dobře obsazený těmi bardy, které bohužel teď už na divadle nepotkáváme. Ale samozřejmě, pokud se týče
improvizace, nebo teda jako kolegiální chemie, tak to, jak Vladimírek Menčík, tak pan Sovák, jako byli mistry. Oni byli tak sami od sebe, jako povahou, vtipní, humorní. Když jim ta poenta nepřišla, tak si ji rychle vymysleli. Jako opravdu s nimi existovat na place, to byl rauš. Tak moje Vlastička teda neimprovizovala, samozřejmě ta jako byla velmi určená, jako co se týče toho jejího příběhu. Prostě musel se odehrát jako tah holčičky od nepolíbenosti až po to, kdy tady se musí vdát holka jedna. Ale prostě pamatuju si, dokonce to se teda přiznávám, že v jedné scéně jsem se surově, neprofesionálně odbourala. A smála jsem se tak, jak blázen. Naštěstí teda Vlasta nemusela plakat. Pamatuju si, která to byla scéna, protože já bych ji tam velice rád našela. Ano. Je to scéna, kdy Vladimírek v rodině jako přítele Vlasty spadne do vany. Nevím, v kterém je to díle, nevím. Jak vás načapají pana Sováková? Ano. Paní Sováková, to si myslím, že si může dovolit to říct, tak to říká, že pan Sovák nemusel toho prostě milýho cholerika hrát, že takový byl doopravdy. Co by si o tom myslíte? No tak to může říct paní Sováková, která ho znala. Já bych řekla, že si tady tuhletu roli na sebe navlékl jako oblíbený, dobře padnoucí oblek. Musím se přiznat, že samozřejmě už teď je to seriál pro pamětníky. A právě jako tou náladou, jako tím espritem těch bardů, je až neuvěřitelné, jak je pořád reprízovaný. Ale je to opravdu 40 let. A tak už přišlo tolik další práce a tolik dalších setkání i s těmi úžasnými kolegy. Já jsem třeba měla velké štěstí, že vlastně Jiříčka Sováka jsem potkala vlastně už na sklonku jeho herecké kariéry, kdy Oldřich Daněk točil Záskok za Sisi a Jiří Sovák tam hrál takového majordoma. A tak jsem byla vděčná, a že jsem měla možnost vůbec jako s takové lidi potkávat. Ještě bych se možná dovolil zeptat na pana Kemra, protože spoustě lidem do dvojice k panu Sovákovi, který byl takový bondivan a bouřlivák, ten pan Kemr, který byl zase známý, naopak řekněme svou zbožností a klidnou, mírnou povahou, že ta dvojice možná tím, že je tak kontrastní, tak možná proto tak funguje. Ale já si myslím, že Pepiček Kemr v této roli prostě úplně překypuje aktivitou. To je tak jako chytili pod krkem a řekla bych, že si ji velmi užívá. Vyloženě jako temperamentně. Protože když si opět jsem měla to štěstí, že potom byl můj dědeček jako v dalším seriálu, kde opravdu byl vážený pán, který si vozil na plac violončelo a hrával si jako, nebo cvičil, anebo opravdu osvěžoval svou duši. Zatímco tady to bylo jako, když má zapálenou koudel někde.